Ty jsi ve Slávii působil, asi ji sleduješ si myslím víc, ne? Možná, nebo ne? Sleduju. A čím ale... si vysvětluješ, řekni mi tvoje vysvětlení, že Slávia vždycky dávala 3, 4, 5 gólů soupeřům a letos ne? Letos prostě, je to spousta zápasů na jeden gól? To je něco jako Bohemka. Já řeknu, já jsem tam byl krátce. Půl roku. Jo, takže se za mě se dá ani považovat, že jsem tam udělal nějakou kariéru. Já jsem tam opravdu byl krátce. Ale i za tak krátkou dobu jsem byl rád, že jsem měl tu možnost tam strávit půl roku. A čím si to vysvětlu, tak je to o tom proměňování šancí, že jo. Tak jako třeba i Pardubice trápí proměňování šancí, protože oni hrají relativně dobrý fotbal a akorát neproměňují šance. Slávie teďkon taky, teď je čeká derby. Možná zas na druhou stranu Slávie bude víc v pozoru než Sparta, že jo. Tam může být... Rozevláta. Namlsaná a nějakým stylem uspokojená a právě Slávie bude pořád v pozoru a takhle. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.